Дечка здесь разная, вот это принят.
otevřem. A pustíme. Tak vypnem. Zavřem fikál. Zavřem. Otevřem. Otevřem. Otevřem tu. Děláme. Tak, a fotíme za pětulkou. Když se tady pohybím okolo těch fekálů, tak vám tady ukážu jednu renovaci našeho 8-kubíkového fekálu. To je taková funglovka. Ukážu ještě z druhé strany. Zeptáme se kluku, jestli není nikdo na cestě. Kluci, jak to vypadá? Jste na poli? Díky.
vrátíme se k našemu Cerionku. Если ты будешь типа...